Tak, mám tady horní fresku, nastavil jsem si tady 142 mm, vyzkoušel jsem, budu dělat hloubku 5 mm, tak jsem si to vyzkoušel, je to plus minus stejně, dělá to 12, je to 12 fréza, dělá to 12 šířku, což je i šířka mojí překližky a teď vlastně budu dělat jednotlivý drážky, jo. Budu dělat drážku tuhlectu a do sebe to potom bude takhle pěkně zapadat, jo. Tady bude další, tady další, bude to taková hvězda, no. Tak, teď abych to jenom správně udělal, 142 má být odsaď, tak si to položím takhle. Tak, můžeme to zapnout. No, a máme hotovou drážku. Já to potom vemu ještě směrkem. Tadle ta drážka, tu jsem nenatáčel, to je osazení na rámky. Ta je 4 mm, tohle je ještě o milimetr poposunutý. No, a takhle si udělám, můžu to ještě změřit, jestli je to těch 142, co jsem si vypočet, a je to tak, a 154, je to na druhou stranu, takže by to mělo být stejný. No, tak si uděláme ještě další tři, budu dělat jenom jeden nástavek, takhle, na zkoušku, a když se to osvědčí, tak si udělám další. No, paráda. Takhle mám hotový vesky, přepážky. Jenom vyzkouším, jestli to do sebe bude pasovat. Mělo by to být takhle. Ono to tam bude, já to ještě vemu šmirglem. Nebo to projedu ještě jednou. To by bylo možná nejlepší, kdybych to projel. No, jak je to 12 na 12, tak to jde stuha. A ono, když to osmírkuju, ty hrany, ono se to za sebe zakleští a tadyhle potom dám tři slabý vruty a mělo by to být takhle funkční. Jo, protože jak je to 12 a 12, tak tady by potřeboval být 13, tu nemám, nebo ani jsem ji nehledal. No, ale pochybuju, že tady bude, nebo nějaká 12 a půlka, ale já to vybrousím šmírglem a bude to paráda. Jo, tak tady vezmu kus dřívka jenom, abych to mohl nějak držet. Používám větší, ale to tady teďko nemám. A srazím hrany. Možná vezmu spíš nějaký uší, který bude mít třeba 10 mm. To bude jednodušší. Tohle, co se tam vleze. Jo, tak ho akorát takhle obalím. A když to takhle projedu, tak se vlastně obrousí i ty stěny. Potom to samozřejmě ještě podlepím. Tím lepidlem, co jsem měl na ty lišty. To je mamut nějakej. Tak, teď si můžu vzít větší dřívko a obrousím si pěkně, tohle je zrovna jemnej, to použijeme hrubší. A uděláme si pěkně ty hrany, to taky nějak vypadá. Tak, máme to hotovo. Zkusím to, jestli to pomohlo. Mělo by to být takhle.
A takhle to nějak vypadá. Jo. Já jsem to teda dělal, aby to bylo o milimetr kratší, ještě budu vyfrézovávat ty drážky v tom nástavku, tak je udělám větší, aby to tam zašlo takhle pěkně. No a tady potom ještě vymyslím nějaký cestičky na krmení. Jo. Tak, už jsem si nastavil frézu a dal jsem tam 6, protože já mám fresku, ten má, já nevím, jestli to bude vidět, tenhle rozměr od frézky, od frézy k téhle ploše je nějakých 63, a do těch 130 mi chybí nějakých 67, takže jsem udělal 66, tuhle tu pomocnou překližku, to je vlastně vodící, a vyfrézuju sem pěkně 12 mm drážku. Tak, můžu to zapnout. Tak, drážku mám hotovou. Jde to do půlky vlastně té stěny, ale ono to bude celý zašroubovaný, takže by to nemělo vadit. Já jsem to dělal 12, protože mám 12, ono to teď neuvidíte, mám 12 na tomhle nástavku osazení na ten rámek, jo, protože to jsem dělal dřív a udělal jsem to moc velký. Ta drážka, na kterým jsou horní loučky, tak je 12. Jo. Je to takový nešťastný, ale hold to tak budu muset udělat. No, tak teďkon vlastně takhle můžu ukázat, jestli bude vidět drážka. Můžeme udělat další. Jo, tak, jen se. Znovu. Cvěku. Můžeme udělat další. Jo, to mi v průběhu teďko napadlo, že to vemu ještě s druhou stranou a malinko to odklopím, takže ona tuhleta strana není moc rovná, ale to mi nevadí, abych to tam mohl ze zhora dát, jo, úplně. Takže já si ještě tuhlety dvě, co jsem tady vyráběl, tak ještě projedu jednou, aby měly 13, aby mi tam šlo ten kříž ze zhora dobře vložit. Jo, tak to je jenom tak jediný, co mi napadlo, že by bylo asi vhodný. Tak, jdeme ještě do poteď. Už jsme to udělali, ty dvě. To ještě dělám. Jo, těžší a ty dvě nechomuší. Už jsme to dělám. Jo, dole mi to trošku odštíplo, ale to vůbec nevadí. Zase srazím hrany a zkusíme tam jenom tak dát ten kříž. Doufám, že jsem se trefil správně, že jsem nefrézoval na druhé straně. Ofrézoval. Vypo jsem to? No tak to je nemilý. No, nevadí. To jednou dvakrát měř, jednou řeš, no. Ale nevadí. Uděláme si ještě jeden nástavek, to udělám už správně a potom si udělám ještě jeden kříž. Akorát ho udělám v obráceně, jo? Že bude v protisměru a využiju tenhle nástavek. No, vidíte, co dělám. Tady se člověk soustředí, aby vám něco natočil a potom dělá takovýhle blbosti. Já jsem to hold dělal z blbý strany, no. Nevadí. Tak ještě jednou a lépe tím správným směrem. Tak, tady mám takhle Jenom na sucho sesazený ten kříž. Zkusíme to tam vložit. Jsem to možná neměl dělat tak na vůli. Měl jsem to udělat natěsno, no. Tak až budu dělat tuhle ten kříž ještě jeden, tak to udělám o 2 mm větší. Já jsem tohleto nedělal 12, ale možná víc. Teď, když to takhle změřím. No, ale tady je dokonce
14, jo, ono mi to možná ujelo. Já jsem bojoval, ona se mi povolila, totiž ta fréza, tak to není úplně takový, jak bych si to představoval, ale pro znázornění, já to samozřejmě ještě podlepím, jo, ono se to trošku ještě stáhne a takhle by to mohlo vypadat. Nějak zkusíme tam dát ty rámky, no, propadnout to nepropadne. Je to dost jako natěsno, no, ale takhle nějak by to mohlo vypadat. Tak, já jsem si teďkon udělal tohle, jo, měl jsem tady tu rovnou frézu, jo, udělal jsem takhle drážku, aby to do sebe pasovalo. Je to teďkon do toho prostoru mezi a bude to nakrmení, jo, takhle bude z každého prostoru od rámku, jako z každého toho úlu, dejme tomu, z každého toho oplodňáčku bude díra a takhle budou mít trojúhelník, tady bude takhle kolečko a nad tím bude ještě takový ty pletivový víčka, nebo jo, taková ta zabrana, co se dává pod prosakovací víčka na strop. Dáte na to sklenici s prosakovacím víčkem, ale ty včely nemůžou k vám, jo. Takže kdybych, já bych to tam nemusel dávat, ale tu sklenici, když tam dám a budu ji odendávat, mohly by ty včely chodit, jo, tu chvíli, mohlo by se stát, že třeba i matka tam přeběhne. Je to menší pravděpodobnost, ale chci tam udělat to, tu zábranu, jo. Udělal jsem vlastně, aby to bylo takhle zároveň, ještě musím trošku ty rohy obrousit tadyhle ty, aby mi to sedělo líp. Je to zároveň, ono to bude trošku vejš, protože ono je to, ta zábrana taky trošku vypouklá, tak aby zase nemohli lézt tudy. A teď co udělám, tak mám tady 45 stupňovou a ještě musím srazit takhle ty hrany. Tak se na to jdeme vrhnout. Dám sem, to je ze spoda, jo, takhle půjde ten, tenhle kříž a takhle pěkně do toho zapadne, jo, je to pěkný, ze spoda bude vlastně, nebo ze zhora bude ještě takhle tohle víčko, no, to tam taky padne, já to tam teď nebudu dávat, můžu to možná dát pro ukázku jenom, jo. Pro ukázku to tam dám takhle, v obráceně. A takhle budu mít sklenici, jo. Doufám, že mi tam vyjde ještě, mám ještě takový litrovky. A ty jsou širší, mají to prosakovací víčko, jo. A doufám, že mi to tam bude pasovat. Já jsem to neměřil, ale já bych s tím už nic neudělal jinýho. Tak to tam takhle bude, dal jsem to, aby to bylo vejš, ono to tam teďko nedrží, protože je tam hladký víčko a abych nemusel šahat tak hluboko. Tak jsem to úspěšně dokončil, udělal jsem vždycky takhle očko, je to teda širší, aby tam mohlo, jako mohly včely vůbec jít skrz, nebo abych tam neměl za tou dírou hned rámek, aby se tam vůbec dostali, tak jsem dělal takhle dvě díry vedle sebe a potom ještě jsem to vlastně proříznul, aby byla takhle velká obdélníková, nebo to není obdélníková, ale chápeme se, jo, ale ono to vůbec něčemu nevadí, to potom můžu mít klidně takhle, jo, na pár včel jenom a tady to bude větrat, tady budou les včely, vůbec to nevadí. Tak je to teda na 4 matky, jak jsem říkal, rámky pasujou, trošku mají vakl, ale to nevadí, jo, tady jsem udělal taky osazení, sice není nic moc, no a budu sem dávat takovouhle sklenici s prosakovacím víčkem, nevím, jestli se ještě někde sehnat, já jich mám asi 4-5, nevím, to už je hodně stará sklenice, takhle by byla na prosakovací víčko, je to asi litrovka, no možná necelý litr, nevím. No, dole takhle to zaostřím, je to síto krmící.
Ze spoda jsem udělal, ono se to teď sesype. Ze spoda jsem udělal takhle uličky. Jo, že vždycky můžou ty včely jít tudy má. Jo, a jsem takhle do jednoho toho sektoru na krmení. Dostat se tam nikudy nemůžou k sobě. Tak takhle to vypadá ze spoda. Budou na každé straně toho nástavku je jedno česno, takže se to bude muset dát někam do prostoru, aby mohli lítat ze všech stran. Nejsem zvědavý, jestli mi tady budou stavět, ale zase jsem říkal, tohleto klidové místo, nebo to, jo, tato mezera, tak bude dobré v tom, že když já tam ty včely nametu, nebo vysypu, udělám si smetenec a dám sem třeba půl litru včel, jo, nebo sběračku dvě, tak je hodím na zem a můžu tam hned dát rámky a nemusím se bát, že bych je pomačkal. Takže to je celkem si myslím, že je dobrý. Jo, potom, až budou silnější, tak by mi to samozřejmě mohli prostavit, ale já se budu snažit ty matky zužitkovat dřív, než by to mohlo prostavit. Zimovat tam samozřejmě nemůžu, protože na těchto třech rámkách by to asi nevydrželo, ta matka, to včelstvíčko. Ale plánuju, nebo tamhle mám tu ještě mini plusy, tak v tom chci mít takhle jeden nástavek, mám asi tři. Ještě si k tomu možná koupím, to uvidím. Tak budu chtít zkusit zimovat matky, no. Uvidíme. Tadyhle mám připravený ještě na nástavky zateplený. Tak jsem to trošku tak počítal, tak to jde. No, jedna deska mi vyšla asi na necelou stovku. A udělám z toho jeden vysoký nástavek a půlku nízkýho. Sice tam mi chybí asi 4 mm, ale to se podlepí. S tím já si poradím. Takže vyjde mi víceméně nástavek na 80 korun, na 90. V tom polystyrenu samozřejmě. Ještě k tomu musím připočíst vruty, ale do 200 se vejdu. Za... Normálně za ten polystyrenový dám 1300, tady dám 200. Uvidím, jak to bude jako vycházet dohromady. Jo, nevím, to je odhad ty 200, ale myslím si, že to vyjde cenově. Poměr cena a životnost, tak si myslím, že to vyjde líp. Uvidíme, co řekne léta, co řeknu. A včely.